Takže nazdar lidi, já jsem Extron, vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play na hru The Binding of Isaac, Wrath of the Lamb. Jak víte, tak tadyhle za Eevee nám to minulé ne zrovna úplně... Já vám to nechci prozradit, protože třeba mezi vámi jsou nějaký milovníci mangy, kteří se koukají na mé Let's Play odzadu a no prostě tak, no hele, dáme si to random a dejme tomu, že jsem nic neřekl. A z té jsme dostali Eevee. Proč ne? Proč ne? Nevadí. Zase jsem si dal jenom takovou krátkou rozehřívačku před tohoto epizodu, takže doufám, že hele, tohle je hajzlo, heň na ten bacha. Tak. Dobrý, že on střílí, to se nezdá. Já vím, že vy to možná víte všechno, ale já si to musím zopakovat pro sebe, protože jinak zemřu a no chápete, to není úplně žádoucí v této epizodě. V každém případě ještě předtím bychom si aktivovali nějaké ty itemy, co tadyhle Eevee má, ale k tomu se určitě dostaneme i bez toho, abych se snažil umřít, takže víte jak no, víte jak to bývá obvykle se mnou. No a tohle to jsou krásní nepřátelé, jednak si tady hopskají, nechávají se umřít, to je nádhera. Něco jako klokani. I když teda klokani na to bacha, klokani nejsou zase tak míru. Například takovej klokan, jak on se jmenoval? No, ten, co uměl boxovat, vy víte, který ho myslím. To bylo něco, s tím si nezahrávejte, jestli ho někdy potkáte. Nebyl to Skippy? Ne, já to byl zase z toho seriálu. Hele, máme na vložka, no to je úplně úžasné. Tímhletím pod sebou můžeme, myslím, udělat kravou kalu, že si se nemýlim. A nebo jsem si to teďka právě vymyslel. Hele, zkusíme to až v nějaký místnosti, třeba s bosem, nebo s nějakými jinými nepřáteli. No, dobrý. Jako rád bych nějakou tarotovou kartičku, ať prostě vím, že máme víc věcí v záloze. No ale tak tohle byla krásná místnost, to se mi líbilo, tak takhle by to mohlo vypadat po každé. To by mi vůbec nevadilo. A to je jako když hrajeme Killing Room vlastně a padne nám tam takový ten item, díky kterému je šance, že některé místnosti, myslím, že se to jmenuje nízký rozpočet, nebudou s nepřáteli, to je úplně úžasné. A i ta krajta, dobrý. Aha, tak ne, tak ho to, tak očividně ho to otrávilo, nebo ho to zmrazilo. Dobrý, no, tak to nefunguje tak, jak jsem si myslel, ale na to, co jsem říkal, tady taky je nějaký item. Tak, abyste si zase nemysleli, že jsem čistě jenom nechutnej, nechutná je ta hraň a nic jiného. Dobře, teda nevím, jestli kokon může zemřít, prostě rozpadni se, ať prostě máš co nejmenší realitní cenu. Dobrý, kdo bych chtěl taky bydlet v kokonu, je, bacha na to, jsem snad housenka, dobrý. Na tomhle už jsme jednou umřeli, na tomhletom. Já ani nevím, co to sakra má být, jako tahle ta bílá hmota, krupicová kaše, dejme tomu, že to je krupicová kaše, to je to nejlepší, co to může být a co mě napadlo. No nic, nevadí, zemři prosím. Tak já se tady alespoň vyhýluju, taky zemři. Dobrý, oh, nějaké ty pilulky tady má. Oh, proč ne, zkusit to můžeme. Oho. No ale tak to jsme měli vážně štěstí, že jsme objevili teda super tajnou, ještě k tomu, že jsme neměli bombu, tohle bylo dobré. Tohle bylo fajn, ještě takovou krásnou, nevadí no. Tak v každém případě necháme katedrálu katedrálou. Balls of Steel, hodí se. Shot Speed Up, hodí se a tohle nevím z jakého důvodu, ale použijeme to až na dalším patře, něco mi napovídá, že bych to tak měl udělat. Tak, super, takže HP up pro nás. A super, no, nějaké ty mušky ještě jako kámošky, ne, super, proč nemít kámošky, když už jste sakra v temném sklepení, když už tady jste s hromadou pavouků, který má jenom 4 oči a hubu naopak, upírský pavouci nějací, co si kurně, já nevím, a ještě k tomu tady lítá nějaký mrtvej vták s křížkem místo voka, no tak právě co jiného než kamarádky, že jo, vás toho můžou dostat. Respektive ještě možná byste mohli zavolat policii, aby neměl Jason šanci vás zabít, ale to byste se potom museli minimálně 3,5 minuty schovávat, kdybyste měli třeba ten perk, no ale prostě, jo, kámošky vás toho můžou vysekat, pokud máte kámošky, snažte si je udržet a pokud máte tlustý kámošky, tím líp, až nastane zombie apokalypsa, můžete jim podrazit nohy, za předpokladu, že vy nejste kámoška, protože jinak by vás pravděpodobně hlodalo svědomí a pak by vás hlodali zombie a tak. No a to by bylo asi k zombie apokalypse, citronové typy do zombie apokalypse. Já si myslím, že bych mohl napsat nějakou literaturu, co vy na to? No jo, bez tak, ano, určitě by se to dostalo do povinné četby. Nevadí, by byl deník malého poseroutky 2, bez tak. Nevadí. Nějaký klíč? Ne? Bomba? Ne? Co třeba laserová zbraň? Ne? To už tady asi bylo. Nevadí. Tak pokračujeme třeba doleva, respektive doprava pro Eevee. Tyjo, mě by pravděpodobně štvalo, kdybych musel pořád chodit otočený jenom jedním směrem, nebo respektive kdybych se nemohl otočit diagonálně. No nevadí, nechme to tak. Pokud vám někdo řekl, ať se mu díváte do očí, vy byste třeba nemohli, tak byste museli stepovat ze strany na stranu, pustit si k tomu elektrosvink, abyste se necítili blbě. Otázka, no. Nevadí, Emperor, pokud vím, tak ten vás portne do boss místnosti, takže to využijeme hned na dalším patře, protože tady by to byla samozřejmě ztráta času, když už ji máme odhalenou. Nejlepší toho Emperora, jestli se teda nemýlím funkcí této karty, tak je nechat si to na to poslední patro, protože vlastně tam už pravděpodobně itemy nezbíráte a no, ty monster místnosti vás v podstatě akorát zdržují, takže
a můžete tam ztratit životy. Takže asi nejlepší věc, no nějak tak. Chtěl by to bombu nemáte, ne? Co? Ne. Nevadí, jak se alespoň vyhýlujeme, klíčem to máme, mrknem sem. A Little Sister... Harley Quinn Baby? OK, tak to je ještě lepší, jestli je to Harley Quinn Baby, to je super. A střílí to do tvaru její čepice původní, ale krásné, to je úplně nádherné. Dobře, ale bombu nemáme, no bohužel. Takže vydáme se tady do boss místnosti, kdybych byl líný, tak tu kartu použiju, a kdybych byl hloupý, tak taky. Asi bych to musel splňovat minimálně obojí, protože jinak by mě to nenapadlo. Nechme to tak. Prosím, ať je to monstro, můj oblíbený boss. A nebo třeba Larry, Larry už je taky v pohodě. A zase vy, já mám pocit, že na nikoho jiného ani to štěstí takovýhle nemám, no. Nebo nevím, jestli se tomu dá říkat štěstí s dovolením, no. Nevadí, o kurňa, no ale tak tohle to bylo teda... No, tohle to byl mocný dech opravdu, pravděpodobně ti koupím listery, než skončíme. Dobrý. To bylo krásné, ještě máme HP. Up, ještě se tady vyhýlujeme. Já si myslím, že si vážně odemkneme Marguerite pravděpodobně. Dobrý, tak jo, jdeme dál. Tak. A tu Emperor kartu, já nevím, jestli si ji právě chci nechávat nebo nechci, no. Jako teďka máme poměrně dobrý... Čekat, jak na tom jsme? Nimič by to chtělo si zlepšit. Hele, mrkneme tadyhle do místnosti bokem. Když nebude tak hrozná, tak ji vyklidíme, jinak použijeme tu Emperor kartu. No tohle je třeba v pohodě. Já spolíhám na to, že třeba potkáme zlatou, víte co, nebo tak. To bylo super. Bych byl rád. Vůbec bych se nezlobil, nebo tajnou, nebo super tajnou, nebo ďábelskou, nebo... Pro mě, za mě cokoliv, hlavně prosím, ať mě to nezabije, to by bylo moc milé, děkuju pěkně. No, nevadí, jinak teda chtěl jsem vám opět poděkovat za krásné komentáře, já jsem milé rád, že vás vlastně baví právě Isaac ode mě, protože to není hra, ve které bych měl hodně nahráno, ba naopak, já v tom mám nahráno snad jenom do nějakých 5 hodin asi. Ale je to v každém případě moje srdcovka, protože to strašně rád sleduju, třeba Dusty Light, anebo Filmlar, prostě srdcovky, oh yeah. No, jinak existuje úplně krásný video na YouTubeku, jmenuje se to myslím Isaac 3D, nejsem si jistý, myslím, že jo. Já vám v každém případě na to dám dolů odkaz, jestli si teda vzpomenu, což doufám, že ano, protože pro fanoušky Isaaca, teda kdo to neviděli, tak určitě doporučuji, je to moc hezké a potom se můžete podívat třeba na i vlastně making of video, protože fakt to muselo dát někomu práci, jako opravdu super. Krásné. Ale konec o tom, já si to tady ještě představuju, takže nevím, jaké nové téma bych měl asi nějak tak začít. To takhle občas je, no, že se zaseknete u nějakého tématu, tyjo. No. Asi je to blbost, hele, ale já to udělám takhle, protože bych chtěl, aby mi třeba padnul klíč nebo něco, nebo já nevím, nebo případně se na to vykašleme a prostě půjdeme dál, nebudeme to doprocházet. Ale samozřejmě by bylo ideální vybrat tu zlatou, abychom nebyli pozadu. Nevím, no zkrátka jsem to použil, dejme tomu, že jsem chtěl mít místo na další tarotovou kartu. Nechme to, přejdeme to, nebylo to asi rozumné úplně, ale tak udělal jsem to, alespoň jsme si ukázali, že jsem s tou kartou měl náhodou pravdu. Takže dobrý, on kolik těch karet je, nějakých 13 nebo 12 nebo 10, já nevím, tak to byla docela dobrá šance, se trefím, ne? Mohlo to být horší. Tak dobrý, nějaký červajzové tady. Hlavně prosím tě, už neklaď. Ne. S tím damagem je to vážně špatné. A to i když máme tohleto Harley Quinn Baby, tak to prostě není úplně ideální. Aspoň, že ho nemůže sežrat. Jsem nadšený. Jako mám tě plný zuby popravdě. Pojď sem. Dobrý. Tak, jako fakt mě už nebavíte. Opravdu ne. Zlatě, když má ten boss málo životu, nebo zlatě, když já mám velký damage, prostě i kdybych já měl mít málo životu, tak vidíte, já se teďka vyhýbám docela bravurně, ale teda je to porod. Já kurňa, co jsem to řekl? Je to porod, no, to jsem řekl. Zemři, Deadbird nám pomůže, no, krásný, tady se asi dohýlujeme, úžasný. Ještě ty? No, dobrý, pohoda. Hele, boxík, s tím už máme zkušenosti, to nám dá od každého něco. Zoidbergu? Dobře, nevím, co děláš, ale dobrý. Pilulka? Bad trip, OK, tak to se nám nepovedlo, tarotová kartička. Two of hearts, OK, to potřebujeme. Ještě něco tady na tom patře. Máme klíč, takže bychom se mohli jít, respektive podívat do té tajné, no. Ale jo, tak tohle je docela dobrá nepřátelská místnost, jako mouchy, jste si mě. No, až někdy jindy možná raději, to bude lepší. Ale já vůbec nepoužívám tu máminu vložku, všimli jste si toho? Jako, chápu, vidím tady určité důvody, proč bych neměl sahat mámě na vložku, takže vlastně to mě obhajuje, takže jestli jste na mě křičeli, Citrone, proč nepoužíváš máminu vložku, tak se znova zeptejte sami sebe, měl bych používat máminu vložku, ale na druhou stranu, mohlo by mi to pomoci k vítězství, minimálně u toho bose, no. No což, tak třeba příště, tak třeba tady ji použijeme.
No tak dobře, jak to zrovna moc nepomohlo, ale... dobře, no. Pořád jsem asi nepochopil úplně, co to dělá, ale jak věřím, že se naučím s vložkami ještě ve svém životě pracovat. Jsem muž, nechte mě být. Dobře, ale bomba, to se může hodit. Skočíme vůbec nahoru? Asi jo, ať máme kompletní. Dobrý, když máme takový velký range, tak v podstatě se nemusíme vůbec bát tady. Dobrý. Jo, oni střílejí jenom na nějakou vzdálenost, takže když nejste pako jako já, tak se ani nenecháte trefit. Ale no tak, a když jste pako jako já, tak se necháte trefit třikrát, protože přesně takhle to chodí. Dobrý, jde si toho Deadbirda nějak vycvičit, jakože by mě třeba, já nevím, jo, přinášel takhle itemy? Vlastně ne, co úplně. Nevadí, no možná spíš nějaký sokolík nebo káně si můžu pořídit, no ale toho se stejně člověk nedají. Dobře, skočíme si ještě o té zlaté. Kdyby tam bylo, tyjo, co by tam tak mohlo být? Co bych si přál? Modré srdíčko bych si přál, děkuji vám mnohokrát. Děkuji. možná, že bychom mohli zaskočit ještě sem. Šance byla docela pěkná, no tak bohužel tajná není. Tohle to není nějak úžasný item, pokud se nemýlím, tak vlastně tohle vám umožní odpalovat vaše bomby dřív, což nevím, jak moc se nám jakoby hodí, nikdy jsem tam to praktické využití neviděl, no a jo, ale ono vám to dá nějaký bomby, si myslím, dobře, ok, vezmu to, vezmu si zpátky vložku, to bylo asi nejrozumnější, co jsem mohl udělat a můžeme se pokusit odhalit tajnou. Dobře, tady ne, jo, nějaký bomby si necháme, to je jasný, jo, ale víte co, nějaké máme, tak proč to nevyužít? Dobře, tak tady nic. Ještě zkusíme, tady má. No. Dobrý. No tak jo, proč ne, peněz má, já nepohrnu. Navíc máme klíč, takže se můžeme mrknout i do shopu. Tak. Byl pozná znělku. Dobrý, shop máme dole, máme dokonce i po cestě do dalšího patra, nádherné. To jako cítím se popravdě jako PPLka, no ale... nevadí, no. V každém případě lepší než Česká pošta, no to bychom skončili na poště. Dobře, mapa, OK, to by nám mělo odhalit mapu do dalších pater, nemýlím-li se, a já nevím, jestli to potřebuju. No jo, tak jako může nám to pomoct, no půjdeme správným směrem, no, třeba konkrétně ke zlaté, nebo eventuálně k dalšímu bossovi, takže a asi jo, asi dobrý, asi dobrý. Nevím, já tu zase tak často neměl tu mapu, takže, aha, to nám ani neukazuje konkrétní věci, to bych musel použít třeba Sun kartu a nebo něco takového. Jsem si to musel jít ověřit na internet a říkám to dobře, no, ta Sun karta by přesně tohle to udělala, že by nám to odhalila, takže jo, začínám se orientovat, jsem rád. No, ale potom jsou tady věci, které si nikdy nezapamatuju a pletuje pořád dokola, no, tak to prostě v životě bývá. Ne, další homovláček, proboha, kdo tuhle tu mapu dělal? Řekněte, i náhodný generátor homovláčku, bez tak, určitě, nic jiného to ani být nemohlo. Můžu? Jo, tohle se mě udělat daleko dřív, no, nevadí, no. Nezapomínám používat vložku, víte, jako vnosit paruku je jedna věc, ale zvyknout si na používání vložky, a není to úplně ideální. Těžko říct, jestli tady ta tajná byla nebo nebyla, no. Jo, počkej, teď máme mapu, co to melu? To nám neukazuje akorát super tajnou, ale tajnou nám to ukáže. Hele, uděláme to tak, že tam půjdeme, že nejdřív obejdeme všechny ty místnosti okolo. Třeba tam budeme potřebovat odbouchnout nějaký kámen nebo tak. Dobrý. To se povedlo, to bylo fajn. Tak hele, další homovláček. Dobrý. Jako chtěl by to fakt si nějak solidně zvýšit damage. Pravda teda, že ta EV je takhle penalizovaná, na druhou stranu pořád tam je ten War of Babylon item, takže... no. Těžko říct, jestli je to fér, no. Těžko říct, nevadí, Eternal mouchy, to jsou taky potvory, to vám teda povím, oni vůbec nevypadají agresivně. A možná díky té bílé barvě, a nevím, no, nějaká vášnivá diskuse v komentářích díky tomu, těžko říct. Ale nicméně mají víc životů, no. Tak, ukaž tajnou. Dobře. Zkusíme své štěstí. Tak tě odbouchnu, jako. Jako fakt, já tě odbouchnu. Fakt, super, díky. To bylo krásné od tebe, moc hezké automato. No, no dobré, tohle to už se nám vyplatilo. Hele, když jsme dostali to srdíčko, budeme to brát jako znamení. Vezmeme to tudy. Dobrý. Ale to teda nebylo nic zajímavého, ale... jako, víte co, mohli jsme tam něco najít, no, takže zkusil jsem to. Ježiš, to jsou potvory klusající. No, aspoň mi otevřel dveře, ten nádhera, takový gentleman, člověk má paruku, najednou mu všichni otevírají dveře. Dobrý. Deadbird jde na něj. Hezky vycvičený pták.
OK. S váma nechci mít co dočinění, ale co nadělám, no? Zemři. Dobrý, teď ty. Eventuálně jsem vás mohl na poslední chvíli zmrazit, no. No. Jako, člověk by měl procházet celý patra, no, protože přeci jenom může tam být třeba zlatá, že jo, nebo tam může být, já nevím, truhlá, nebo tak něco, takže, no, nebo zlaté hovno, ano, proč ne, v této hře je možné úplně všechno. Dobrý, dobrý, tak se dokonce i vyhýlujeme, to jsem ani nečekal od dnešní epizody. No, nějaké ty prašule, proč tak ne, co jiného, taky čekat od zlatého exkrementu, že ano, dobře, fakt nevím, kdo to vymýšlel, takovéhle věci. Jako vím, že se říká ani za zlaté hovno, jo, jako jsem si toho vědom, ale tady to vzali trošičku až moc obrazně. Dobrý, tak, ještě ty, ale no tak, ani není agresivní a hnedka mě musí zabít. No tak to možná z ní dělá trochu agresivní mouchu. Tohle to je docela šikovně projít, no, ale bohužel nám ta past trošičku, teda ta propast trošku brání, no, ale za normálních okolností to jde. Ale teďka mám životy, takže já jdu zabít bose. A s tím, že pokud dostanu klíč, skočíme do zlatý, projdeme zbytek na základě toho, jestli budeme mít dost životu. A pimp, tady je trošku nezvyk, no, proti tomu, že my máme často Larryho, že tady se to pohybuje zase jinak. Ale myslím si, že budu ochotný si na to asi zvyknout. Ne, pimp ne, to není vlastně pimp. Pimp je takovej ten, co, nebo pip, takovej ten, co vyskakuje, že jo. To je vždycky boss fight prostě na hodiny a hodiny, když nemáte teda slušný damage. Jestli je to rakovina, tak to je jeden z nejlepších itemů tady, jestli je to jenom nějaký jiný nádor, tak tam to dá aspoň HP up. Dobrý, není to rakovina, což tady ještě můžeme v této hře minimálně potkat, ale jelikož máme díky tomu hodně HPček, tak aspoň skočíme prohlídnout zbytek toho patra, jako to jsem rád. Zase byla by blbost jít se zranit do toho zbytku patra a potom zbytečně se stresovat do toho bose. Asi jsem to udělal dobře, mám ten pocit. Nevadí, zbývají nám už jenom 3 místnosti, pravděpodobně tam nenajdeme nic přelomového, ale nebudeme tu hru podceňovat, jo? Vždycky nás to může milé překvapit. Dobrý. Se mi nepovedlo tak úplně, jak jsem chtěl, no, nějaký ten damage jsme dostali, ale tak já jsem chtěl vidět Lidbirda, no, že jo, takže vlastně jsem to udělal úplně dokonale. Ano, pochval se, Citrone, a použij vložku. Jo, homovláček, hnedka použiju vložku, děkuju. Na někoho to asi nefunguje, očividně, ta vložka. Na někoho asi ne, no. Ježišmarja, kolik já jim ubírám, to je úplně minimum. Dobrý. Já se omlouvám, ale já se fakt musím soustředit, pokud nechci, aby mě přejel homovlak. Dobrý. Tak. Dobrý. Ale no tak, prosím, už zemřete. Už vás mám plný zuby. Ne, je to kvůli tomu, jak jste přítulný, to je docela hezký, ale jako celkově. Tohle tam spawné mašiny, dvě. V normálním Isaacovi si myslím, že jenom jednu, ale ve Wrath of the Lamb tam to... Jo, hele, necháme si to asi do dalšího patra, až třeba, nebo až budeme mít víc peněz, ale nebo až najdeme další kartu eventuálně, tyjo, zase ten hovno oheň. Ach jo, co s tím teďka, tyjo. Jako, určitě by se nám to vyplatilo, no, otázka, jak to udělat, protože... Teď, jako úplně vidíte krásně tu problematiku, jo. Že já bych to musel dát takhle, a stejně by to se myslím neodbouchlo, ten kámen vpravo. Hele, riskneme to, když tak si tady vyvoláme ty mašiny a naházíme do toho prachy. No, to jsem se právě bál, že se stane tohleto. Aha, tak jenom tuhle, jo. Nebo možná nebylo místo na mapě. Nevadí, nechme to tak. Tohle to jsem měl vyvolat dřív, protože bych mohl rozbít tu mašinu aspoň. Balls of Steel, to se mi hodí. Tak. Udělalo to, co myslím, ne? Nevím, nejsem si jistý. Radši to nebudu říkat. Ať to, protože víte, co když to neřeknete, tak to neznamená, že nemáte pravdu. Srdíčko. Dobrý. Ještě něco? Tak, teďka Balls of Steel, ano, já jsem si to myslel, že mi to mělo dát soulový srdíčka. A ještě poslední mince. O, co to bylo za lagicky? To nevím. Srdíčko. Bych se to třeba někde zranit nejlépe, tyjo. Hele, já se nezraním, to nejde. Nevadí, jak jdeme do dalšího patra, nedá se prostě nic dělat, no, tohle to nám nevyšlo, přišli jsme zbytečně o bombu, o veškerý peníze a ještě k tomu máme nádor na hlavě, to je v podstatě, tyjo, dost smutný život v kostce, no, ale tak může se to stát, no, život je nepředvídatelný a může vám přinést i smrt, v podstatě ještě nikdo nevyvázl ze života živý, asi tak vám to řeknu, takže
No, nevím, jak optimisticky by to člověk měl vidět do budoucna, no. Nevadí, to už jsme docela daleko teďka, no ne? No, zdá se mi, že ano. Ale vydáme se doprava, nevím, co vám tam připomíná, ale jestli vám to něco připomíná, tak dejte vědět. V každém případě jsem měl úplně úžasnou fotku oblohy na Instagramu, kde normálně na obloze byl mrak ve tvaru. To se musíte podívat. V každém případě vám určitě nechám dole popisku odkaz na Instagram, protože jestli mě ještě nesledujete na Instagramu, tak budu moc rád, když to provedete. Fakt mě to potěší. Jsou tam i fotky z akcí občas a budou tam určitě i fotky z táborů hlavně, takže mohlo by vám to jít po duchu. Nevadí. Mozky, ne, prosím vás, to nechci. To ne, to nepotřebuju jako správný hráč Isaaca, ne. Poradí mi moje úžasná komunita. Dobrý. A teď těžko říct, jestli jsem urazil hráče Isaaca, nebo jestli jsem vás pochválil, protože vážně, já když něco nevím, tak mi to řeknete. Těžko říct, hele, já vás mám plný zuby. Čekej. Dobrý. To bylo dobrý. Jako tato vložka je na vás úplně úžasná. Dobrý. Na to, jak jsem s váma dlouho bojoval ve třetím díle, tak tohle bylo super. Magician, to nám dá ty slzy, si myslím. Lepší. Nevím, minule jsme to ani nestihli použít, takže to vyzkoušíme určitě. Já to asi nechám až na bose, pokud nenajdu lepší kartu. A teď mě mrzí, že nemám klíčando, no. Smůla. Tady by se nám vyplatilo trošku zainvestovat, protože z toho můžeme dostat truhlu. Tak, nevím, kolik do toho musím naházet. Ještě jedno dáme. Nic, dobře, necháme to tady tak, ale mrkneme se tadyhle do tajný. No. Fakt super, děkuju, hro. Tyjo, jestli se mi chceš vysmát do ksichtu, tak přijď sem a udělej to. Protože takhle zprostředkovaně to není moc vtipný. Ještě k tomu to vidí diváci, takovou studu mám. No nevadí, nechme to tak, no, vy se moc nekoukejte. Hele, vyrazíme nahoru. Ne, mozky ne, nikdo nechce mozek. I když napadá mě tadyhle pár fiktivních postav, co by si dali mozek. No tak. Ne. No. Co nás tato epizoda naučila je, že pokud nemáte mozek a hra vám ho nabízí, měli byste si ho vzít, protože nevděčníci umřou. Jo. No a další věc je, jak jsem řekl, že ze života nikdo nevyvázne živý, takže vlastně, jo, splnil jsem svoje očekávání. Děkuji vám mnohokrát za sledování této epizody, pokud se vám líbila, určitě budu rád za palec nahoru. Pokud pro mě máte nějaké tipy ohledně Isaaca, určitě mě můžete se nechat dole v komentářích. Pokud byste chtěli, abychom třeba do příště odemkli nějaké charaktery, tak tež mi to můžete dolů napsat, ale já bych samozřejmě to rád procházel. Všechno s vámi a dával vám sem jenom ty lepší rany. A nebojte se, tohle to je ten lepší ran, věřte tomu nebo ne, ale natočil jsem vám ten lepší ran, nebo respektive vydal. No nic, no, mějte se krásně, doufám, že máte krásný den, krásný víkend, že máte krásný, oběd, jo, to je ono, a mám vás rád. Mějte se, díky moc, dobrou noc a čau.